Já si myslím, že sazby ještě mají potenciál zůstat na té hladině, kde jsou, ale rozhodně vždycky tady k té otázce výšky úrokových sazeb říkám, že si myslím, že jsou důležitější ty ostatní kritéria, a to je procento bankovního financování vůči vlastním zdrojům a především potom penalizace, které vyplývají třeba z předčasného splacení nebo mimořádné splátky. Spíš bych se soustředil na tyhle kritéria jako investor. Jak je tomu u komerčních realit a podmínky, které dneska nabízí například fondům nebo investičním skupinám banky? Toto prostředí je velmi konkurenční a banky se musí velmi snažit, aby nabídly atraktivní podmínky pro financování. Vzhledem k přetlaku peněz mezi velkými komerčními investory dneska dochází k takovému fenomenu, že tito investoři jsou schopni pominout bankovní financování a vlastně alokovat veškeré své volné prostředky do investice. To z toho důvodu, aby jim nezůstaly ležet někde na účtu, což to v dnešní době znamená nulový přínos nebo lépe řečeno ztrátu.